No, zítra zase nový den, úplně nový zápas to bude od začátku. Nesmíme vstoupit do toho zápasu jako dneska, musíme už do toho vstoupit trošku v tempu a pohlídat si to, ať nám neodskočí a popracovat o to, no, uvidíme, jak to dopadne. Takže ještě s váma to nějak nezamává, to, že je to 2-1, furt je to pro vás přízní? V tom playoff prostě se nedá kalkulovat s tím, vyhrajeme venku po druhý, jo, máme to v kapse, žádný takový prostě, každý zápas začne. U každý zápas musíme bojovat, ať je to venku nebo doma, prostě ať je to třetí nebo pátý nebo sedmý zápas, prostě v playoff každý zápas se musí urvat. Co teda vymyslel na Třinec, aby zítra jste si vedli líp doma, protože samozřejmě by byl rozdíl pak 2-2, 3-1. To si vymyslel, to líp začít jak dneska a hrát jednodušeji a dát konečně nějaký gól taky doma. Může to být klíčový zápas teda nakonec ten zítřejší? Já nevím, těžko takhle o tom polemizovat, určitě, kdybychom zítra to udělali, měli bychom 3-1. Určitě by se nám hrálo líp zase.